Krásný dobrý den, vážení diváci. Je pátek 20. ledna a tady v Mohelnickém kulturním domě za malou chvíli začne maturitní ples obchodní akademie v Mohelnici. Ples byl zahájen v 19.00 projevem pana ředitele obchodní akademie Mohelnice inženýrem Josefem Peškarem. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, vážení a milí rodiče. Dobrý večer, vážení a milí hosté. A v neposlední řadě dobrý večer, milé maturantky a milí maturanti. Mimo jiné jsme měli možnost natočit rozhovor i s panem ředitelem obchodní akademie. A já bych se vás chtěl zeptat, co byste letošním maturantům popřál do života? Tak do života bych jim určitě popřál, aby se jim zaprvé dnešní večer vydařil, aby se jim líbil, aby si z toho odnesli spoustu zážitků, a hlavně ty šerpy. A do budoucna, aby se jim podařilo úspěšně odmaturovat a potom v životě, ať se jim opět daří tak, jak si to sami budou představovat. Tak dámy a pánové, já vám přeji krásný dobrý večer tady v Mohelnici. Mě jmenuji Viktor Kouna a budu vás provázet hudebně dnešním celým večerem. Poslechu a tanci letošním absolventům hrál Viktor Kohout a já se tě zeptám, co jsi pro ně dneska připravil? Aha, tak do té 12. to bude ještě taková pohodovka, tomu říkám, že taky ty hity, které znají všichni, jak slyšíte za mnou, a od té 12. pak tady bude taková trošku přísnější party v tanečním rytmu, jelikož to jsou maturanti, tak ať to má grády. V průběhu noci rozhodně nebylo o zábavu nouze, kromě předtančení maturitních ročníků se zde návštěvníci mohli těšit také na breakdance, dubstep a mimo jiné laser show a taky samozřejmě tombolu. Poté k šerpování nastoupily třídy 4. A a 4. B v celkovém počtu 39 žáků. Ještě jednou velký pozdrav pro třídu 4A! Kdo všechno se podílel na přípravě dnešního plesu a co všechno jste si pro hosty připravili? Tak na podílení plesu se vlastně podílela celá třída 4. A a 4. B, což vlastně jsme zařizovali úplně všechno. Myslím, že se nám to zatím povedlo, doufám, že se to udaří. A můžeme se těšit na bohatou tombolu, která vlastně bude jako přímá výhra a hlavní cena vyslosování. Myslím, že jsou tam zajímavé ceny. Po celou dobu je zajištěno občerstvení. Vlastně lidi si můžou kupovat i jídlo, pití, máme tam i koktejly. Prosím, potlesk! Tak tohle bylo krátké nahlédnutí na maturitní ples obchodní akademie v Mohelnici. My doufáme, že se vám reportáž líbila a my s Mohelnickou televizí se jdeme ponořit do víru Radovánek. Za Mohelnickou televizi se s vámi loučí Jan Peškar.